Dobrý den, vítám vás u dalšího dílu našeho pořadu s názvem Rozhovory s. Naším dnešním hostem je automobilový závodník, člen Bonver Dakar projektu Viktor Chytka. Dobrý den. Dobrý den. Viktore, vy jste startoval na Dakaru v Jižní Americe třikrát. Pokaždé jste dojeli do cíle, ale letos jste s Markem Spáčilem měli docela na mále. No, já bych neřekl, že bychom měli jenom letos na mále. Já si myslím naopak, že ten letošní ročník byl, co se týče té problémovosti, asi nejsnažší. Myslím si, že ty první ročníky, které jsme absolvovali s autem, byly v mnohem složitější, takže byl problém ke konci závodu. Nás malinko pozlobil vstřik na motoru, takže jsme měli slabší výkon, ale opravdu to byla jenom půlka jedné z etap a to byl asi ten nejzásadnější problém, který jsme tam měli. Problémů bylo samozřejmě víc, ale... No, ale dojížděli jste se slabším výkonem. Jsme se slabším výkonem, to je pravda. Ale zrovna v tento okamžik jsme využívali, to se musím pochválit, mých zkušeností z předchozích ročníků, kdy jsem Dakar jel s autem se slabým výkonem. A ten způsob najíždění té trasy, především v těch dunách, je malinko jiný, než když auto má výkon a dá se jet prostě opravdu rovně ve stopách těch motorek. Takže tady jsme využívali těch zkušeností a trasovali jsme to. No, z tohoto pohledu je zajímavá ta účast na tom letošním Dakaru, protože vy jste se účastnil toho závodu jako druhý pilot a navigátor v kamionu. Tak. To bylo poprvé. To bylo poprvé. Nebyla to úplně první zkušenost s kamionem. Bylo to vlastně podruhé v životě jsem seděl v kamionu. Poprvé to bylo zhruba 2 měsíce před Dakarem, kdy jsme byli na testování v Tunisu. Kdy jsme se účastnili závodu v rámci teda testování a příprav. Ale co se týče jako Dakaru, tak to bylo poprvé v kamionu. A svým způsobem poprvé pořádně v roli navigátora, protože první 2 ročníky v autě jsme se tak nějak střídali, takže tam jsem si vyzkoušel obě dvě pozice, jak řídit, tak navigovat. Ale teďka v kamionu to bylo vyloženě jenom o té navigaci. Jsem slyšel takovou historku, že vám letos na Dakaru jako docela chyběly lyžařské brýle. No a... Lyžařské brýle. To jako nevíte, jako zkušený jezdec, že vlastně na Dakar jedině s lyžařskými brýlemi. Tak. Mohl jsem se inspirovat u lyžařů, kteří Dakar jezdí, že jo, jsou i vítězové Dakaru lyžaři. Tam šlo o to, že měli jsme drobnou kolizi v jedné z etap, kdy jsme zezadu trefili kamion před náma v prachu, který zůstal za horizontem. Rozbili jsme čelní okno, a které nám následně vypadlo, nebo jsme museli vykopnout spíš a nějakých 360 km jsme potom jeli bez čelního okna a brýle měl jenom Marek Spáčil jako jediný z posádky, ale na druhou stranu on je asi nejvíc potřeboval jako pilot. Já jsem našel v autě sluneční brýle, takže i ty přišly vhod a chudák Honza Vodrhánek, ten musel 300 km mžourat bez brýlí a v tom prachu to určitě nebylo nic příjemného. No. Vy jste vůbec s tou kabinou měli docela potíže, vy jste ji celý závod vlastně svařovali, ona vám pořád odpadávala? No, odpadávala úplně ne, doslova odpadávala, ale praskala. Je pravda, že jsme ji museli hodně svařovat. Ono to bylo dáno tím, že auto, se kterým my jsme jeli, bylo naposledy vlastně připravované na Dakar 2009, kdy Marek Spáčil s ním jel v roce 2009. A od té doby auto bylo určené spíš na nějaké prezentační akce, než do závodu. Jo. Takže auto se vytáhlo v uvozovkách, jak se lidově říká, z kopřiv někdy v září loňského roku. Na přelomu října listopadu se s ním absolvoval ten Tunis a za 14 dní na to jel auto na loď a na Dakar. Takže to byly ty nemoci toho auta, že prostě se na něm 5 roků ten vývoj nedělal, protože se nepočítalo, že bychom jeli s tímto autem. Měli jsme jet původně s Tatrou, další byly rozestavěné v týmu. Bohužel se to jako nestihlo, takže v tom září jen padlo rozhodnutí, že pojedeme s Liaskou a dovezli jsme ji do cíle, to je prostě pro nás úspěch. Kolik vlastně za těch 15 dnů Dakaru, kolik jste vlastně najeli kilometrů, když se to sečte celé s těma etapami? Mělo by to být včetně těch přejezdů kolem 9 tisíc, tak nějak, no.
takže to muselo to auto vydržet prostě v tahu. Tím se dostávám vlastně k té otázce, jak to vypadá vlastně vždycky po té etapě, jak to vypadá v depu. To jezdci jdou spát, nastoupí mechanici, nebo jak to funguje vlastně? Přesně tak, skončí etapa a následuje přejezd, někdy delší, někdy kratší. Kolik je to kilometrů ten přejezd? Třeba to je další kratší? To je tak... Přejezd, tak ty kratší jsou do 200 kilometrů, ty delší jsou do 500 kilometrů. Takže ono vlastně i po skončení té etapy samotné, té závodní etapy, přichází ještě další ta část toho dne, která je samozřejmě neméně podstatná, protože chyba se dá udělat i na přejezdu. A o to víc, že ti lidé jsou vypjatí nebo prostě po té rychlostní zkoušce unavení a potom může o to víc dojít k tomu problému na přejezdu, což vlastně není výjimkou. Na přejezdech se stávají nehody a většinou, nebo ne většinou, ale velmi často třeba některý z členů posádky prostě spí, protože není moc co dělat, ty informace i v rámci navigace nejsou tak nahusto, prostě jezdí se po dálnici třeba, nebo nemusí být ani dálnice, ale v té Jižní Americe ty cesty vedou 50-60 km rovněji normální cesty, jako nějaké první třídy, nebo jak bych to nazval, jo. Takže tam se dá velmi lehce usnout. No, takže to jsou ty vzdálenosti na přejezdech. Když dojedeme do bivaku, tak už nás čekají mechanici, kteří okamžitě se vrhnou na auto, napojí se řídící jednotka, přečtou se data z motoru, zjistí se co a jak. My podáme informace, jak jsme viděli tu etapu my z auta. No a v podstatě potom já jako mechanik jdu nafasovat itinerář na další den. Jdu si ho připravovat, změny a zakreslovat a tak dál. Marek Spáčil jako řidič, protože jezdil i ty přejezdy, tak si šel většinou relaxovat, odpočinout a Honza Vodrhánek jako mechanik se velmi často přidával k ostatním mechanikům, kteří vlastně dělali na tom autě, na tom našem, bohužel, téměř každý den do rána. Jak je to pro ty členy posádky, jak je to fyzicky náročné, jak dlouho jste se dávali do pořádku po těch závodech? A myslíte po závodech jako úplně po skončení, úplně nebo každý den? Nebo každý den, protože on je to asi docela... Tak ti lidé z té posádky většinou celý rok se tak na to nějak připravují fyzicky. Každý z nás něco děláme, jako co se týká těch sportovních aktivit, takže ta průprava tam nějaká je. Letos jsme sebou měli fyzioterapeuta, který se po každé etapě o nás nějakým způsobem postaral, takže to byla velká pomoc oproti, nebo přínos oproti těm minulým ročníkům. No a chodilo se spát kolem půlnoci, jedné hodiny a vstávali jsme kolem šesté, takže jako letos opravdu i času na ten odpočinek třeba pro mě v porovnání s těma předchozíma ročníkama bylo opravdu velmi mnoho a ten komfort, který my jsme měli v rámci toho zázemí, které v Bonver Dakar projektu je, tak bylo úplně neskutečné. Jako. Co ponorková nemoc v tom týmu? Přece jenom sedíte v té kabině 14 dnů. Tak my jsme tento problém vůbec neměli. Jako je pravda, že u některých jiných posádek, a netýkalo se to nikoho teda z Bonver Dakar projektu, ale tak občas k tomu samozřejmě dochází právě z toho důvodu, že to vypětí je tam velké, je každodenní, sedí se 10-11 hodin v autě každý den v uzavřeném prostoru. Ale tenhle problém my jsme neměli. Naše posádka byla jako sehraná, takže jako to fungovalo na jedničku. Kdy vy jste měli jistotu, samozřejmě kromě té chvíle, kdy jste projížděli cílem, že dojedete, nebo kdy jste začali věřit tomu, že dojedete? No, já se přiznám, že já jsem tomu věřil, nebo všichni si myslím, že jsme tomu věřili od začátku. Byli samozřejmě škarohlídi, kteří nám to nepřáli a tak to se najde vždycky. Ale postupem času od nějaké té půlky, jak se závod zlomí do půlky po tom volném dni, tak člověk prostě věří, že už to musí dopadnout. A když byly tři etapy do cíle, tak jsem si říkal, ještě jednu, už budou jenom dvě. Pak odpadla ta, říkám, tak ještě ten den, to už prostě musíme dát. Ale i ten poslední den byly prostě situace, kdy se jelo na hraně a ta chyba může přijít a nemusí to být jezdecká chyba, může to být prostě chyba techniky. Stává se to a nám se to naštěstí vyhlo, takže to, že opravdu dojedem, jak jste říkal, tak jsme věděli v poslední zatáčce, kdy už šlo vidět na fotobuňku a už jsme věděli, že jsme tam.
A to se hodně v médiích o Dakaru mluvilo v souvislosti s pomáháním si navzájem, že tam proběhly nějaké protesty, nějaké dementy, potom zase protesty. Jak to vypadalo zevnitř? Věděli jste o tom vůbec, že něco takového tam je mezi těmi českými týmy vlastně? Tak věděli, nevěděli, nějaké zprávy se donesly. Samozřejmě už i tím, že to byly zprávy zprostředkované, že někdo zavolal, někdo napsal, že se někde psalo, někde mluvilo, někdo něco řekl, někdo něco vysílal, tak ty zprávy byly natolik zprostředkovaně, že jako třeba já jsem se tím opravdu nějak extra nezabýval. Vím, že v rámci týmu se to tam nějak řešilo, ale prostě my víme, komu jsme pomohli, a jako pokud někdo tvrdil, že to bylo jinak, tak to každý si sáhne do svědomí. Já jsem přemýšlel, že Dakar určitě krásná věc, ale to určitě stojí nějaké peníze. A když by si tak člověk chtěl, si řekl, že by na ten Dakar jel, že by si jel podívat, kolik by si tak měl přichystat peněz třeba? Tak kolik to tak přijde, takový Dakar? Tak ono samozřejmě, ono záleží na tom, jako co by se ten, který člověk chtěl na ten Dakar. Tak aby to bylo levné, třeba na motorce, že by to bylo. Tak na motorce, jako ono není žádným tajemstvím, kolik stojí startovné. Jo? Mm-hmm. To startovné je zhruba nějakých 9,5 tisíce na hlavu, 9,5 tisíce euro teda. Mm-hmm. Tak to je podstatný rozdíl. 9,5 tisíce na hlavu platí se vlastně za každého člena týmu. Mm-hmm. Ať je tam v podstatě v jakékoliv pozici, ať je to ten fyzioterapeut, mechanik, novinář, tam jsou nějaké drobné niance a toho mnohdy některé týmy zneužijí, že prostě mají mezi sebou členy, které mají přihlášené, dejme tomu jako novináře, ale fakticky to jsou mechanici, kdy tam je rozdíl asi 2 nebo 3 tisíce euro. A potom další náklady samozřejmě jsou letenky, a teď ta technika, náhradní díly a tak dále, ale myslím si, že když člověk bude velmi skromný a ten tým omezí na těch 2, 3, 4 lidi, tak si myslím, že do 3-4 milionů se musí vejít. Taky mě napadá, že to je dobrá výmluva pro manželku, proč nemůže jet. No, manželky tam moc nebývají. Nebývají, no, že? Pravda, že nebudeme tahat dříví do lesa. Co plány na příští rok? Pojedete? Rádi bychom, samozřejmě, jak zaznělo, tak všechno závisí na těch financích. Plány v rámci Bonver Dakar projektu jsou nastavené zhruba na 3-4 sezóny, takže pokud budeme dále, pokud naše posádka zůstane dále členem Bonver Dakar projektu, tak pevně věřím, že na Dakar pojedeme znovu. Někde v nějakém rozhovoru jste uvedl, že Dakar je jako droga, u vás to platí pořád? Já jsem tuhle myšlenku převzal od Pepy Macháčka, čtyřkolkáře, který tohle někde pronesl, ale musím přiznat, že prostě u mě to tak je. 2 roky, co jsem seděl doma, tak jsem tesknil. Člověk, když je na tom Dakaru a zažívá ty nepříjemné situace, protože samozřejmě tady se bavíme o tom veselém, ale ne vždycky to tak je. Takže kolikrát jsem si říkal, že nikdy více, ale potom, když je příležitost, tak určitě se tam chce každý vrátit, kdo to zažil, protože ta atmosféra tam je prostě nepopsatelná a ten pocit, když se člověku podaří dojet do cíle, tak je prostě neskutečně krásný, takže bych si to chtěl zopakovat. Tak my vám přejeme, ať se vám ty plány vydaří, ať vždycky dojedete do cíle ve zdraví a v pořádku. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl automobilový závodník a rodák z Valašska, pan Viktor Chytka.